dva roky zpátky, když tady byl týpeček na měření topení. Osím, ve dva půl roku zpátky, když tady byl týpeček na měření topení. Prostě normálně ty vole 60-letý frajer přišel a já jsem si utopení nechal, ten body pillow s úplně nahou vanilou a on si kleknul přímo vedle něj, viděl prostě ty vole, tu nezletilé vypadající nahou kočkoholku, pulina, kozy, všechno tam ty vole v nějakým, vole, nějakým prostě jejím outfitu a kleknul si přímo vedle tohle z toho life size body pillowu, aby změřil to do pení. Já jsem stál ve dveřích <laughs> Kam už jsem přemýšlel všechno, ty vole, co řeknu normálně. Že jsem, já jsem pedagog, jak šuvali, že tady to, ta na tom ukazu vody. dětem prostě, a aby se nebáli identifikovat násilníky.